AI, tak trochu česky, a net, no to bude zase monolog. Podle Benedikta Evanse se mluví u OpenAI o tom, že mají 800 až 900 milionů uživatelů každý týden. To zní jako dominance, to je jako hotovo, vyhráno. Jenže hned vedle toho je číslo, který ti rozbije iluze. A z toho článku od Dominika vyplývá, že 80% uživatelů poslalo za celý rok méně než 1000 zpráv. Na první pohled drobnost, ale v praxi to je méně než 3 prompty denně v průměru a u spousty lidí prostě mnohem míň. To není zubní kartáček. Tohle je, když si vzpomenu, tak možná se, víš co, na to podívám. Ten reach je obrovský, ale návyk je hrozně mělký. A to je definice toho, proč to není platforma pořád ještě. Proč je problém, když produkt vypadá jako browser, tak vyhraje ten, kdo je prostě defaultní, že jo. A Evans tam má úplně suprovou analogii, která je až bolestivě přesná, jo. A ChatGPT se občas přirovnává k Netscapeu. První velký browser vypadal jako budoucnost. A pak přišel Microsoft a udělal to nejhnusnější, ale nejefektivnější. Přibalil prohlížeč do Windowsu. A najednou to nebyla soutěž, byla, víš co, o lepší technologii, byla to soutěž o to, kdo je předinstalovaný. A ta realita teď je taková, že chatbot je pro běžného člověka prostě input-output box. A většina lidí nepozná rozdíl mezi verzí 3.8 nebo 4.1. Pozná rozdíl mezi tím, jestli už je to v jejich workflow a jestli si na to musí vzpomenout. Takže konkurenti z distribucí Google, Microsoft, Apple mají přirozenou výhodu. A ne proto, že jsou lepší, ale protože už tam jsou. A tohle je první část toho problému OpenAI. Mají obří reach, ale nemají automatický návyk. A teď druhá část, která je ještě tvrdší, a to je ekonomika. A to je věc, kterou spousta lidí nechce slyšet. OpenAI prostě může mít nejlepší produkt na celém světě. Stejně budou mít problém přežít jako firma. Protože pokud pořád budou muset dokupovat ten motor, a ten motor je extrémně dej, tak jakou to má úplně budoucnost? A OpenAI podle Reuters s odkazem na CNBC očekává, že do roku 2030 utratí 600 miliard dolarů za compute. 600 miliard. Zároveň Reuters už dřív psal, že OpenAI prostě nečekává žádný cashflow pozitivitu dřív než v roce 2029. To je podle reportu z Bloombergu. Takže když to přeložím do normální řeči, tak je to stroj, který spaluje kapitál a musí permanentně kupovat další palivo. A teď přichází ten detail, který je strašně důležitý, ale lidi ho často ignorují. Když Microsoft investuje do OpenAI, neznamená to, že vždycky že prostě OpenAI dostane hromadu cash do banky. Už v roce 2023 prostě ta část té investice od Microsoftu byla prostě malinká část toho byla jenom wired cash a významná část toho byla ve formě cloud compute, cloud purchases prostě. A v podstatě to jsou kredity, kapacita na počítač. TechCrunch u líknutých dokumentů cituje zdroj, že trainingový compute je z velké části prostě non-cash zaplacený kredity, který Microsoft dal OpenAI jako součást investice. Furt dobrý, ale inference to jsou náklady prostě v cashi. Za to se musí platit. Takže velká část té investice je v praxi něco jako Microsoft dá OpenAI poukázky do Microsoft obchodu a OpenAI utratí u Microsoftu a Microsoft ukáže, že mají revenue. Není to obchod, teda podvod, je to obchodní struktura, ale vysvětluje to, proč to vypadá jako nekonečná potřeba prostě dalších investičních kol. A do toho Microsoft sám na blogu píše, že OpenAI má kontrakt na nákup dalších 250 miliard dolarů Azure služeb. A ne naraz nějaký incremental nákup, ale i tak prostě hrozný číslo. A
to je pro mě přesně ten moment, kdy ti dojde, tohle není startup s maržima, tohle je compute factory. A proč je to otázka utržitelnosti? Protože AI je brutálně konkurenční a spousta věcí je tak jako free-ish. Třetí faktor je, že dneska se strašně šíří open weight modely a levnější alternativy a i kdyby nebyly lepší, jsou dost dobrý pro spoustu věcí. A protože ChatGPT prostě zatím není ta platforma s tím tvrdým lokinem, tak platí, že jednoduchá prostě děsivá rovnice, když přestaneš být nejlepší, lidi odejdou. Tam prostě není žádná incentiva pro lidi zůstat a žádný lock-in. A ne všichni, ale dost na to, aby se ti prostě rozpadnul growth příběh a tím pádem i možnost prostě kupovat další compute. A to je přesně ten důvod, proč OpenAI musí držet špičku za každou cenu. Ne z ega, z ekonomiky. Protože jestli se modely srovnají a výsledek bude podobný, tak se z toho prostě stává komodita. A komodity s brutálním capexem je prostě peklo. A do toho hardware je realita, že jo. Když máš farmu a koupíš si traktor, tak ti vydrží celý život. GPU ne. Tohle je analogie, kterou prostě úplně miluju, protože je to strašně praktický. A traktor na farmě, staráš se, vyměníš olej, opravíš, jede ti 20, 30, 50 let. GPU v datacentru. Máš obrovský výkon, ale každá další generace je výrazně efektivnější. Ekonomika, kolik inference za watt se mění tak rychle, že se z toho stává závod. A Princeton to popisuje natvrdo. Existuje reálný riziko, že skutečná užitečná život AI GPU pro špičkový workload je spíš 1 až 3 roky. I když firmy je účetně odepisují mnohem díl. A aby byl obraz férovej, tak i hlasy, že GPU můžou žít díl a protože starší generace se přesunou na inference a freemium služby a já nevím co všechno. Iž prostě těch 6-8 let prostě furt málo. Ta pointa je pro tu strategii je furt stejná. I když GPU přežije v nějaký roli mnohem díl, špičková konkurenční výhoda se opotřebovává hrozně rychle. A to je brutální rozdíl proti normálnímu průmyslu. Proto je AI tak extrémně citlivý na capex chyby, timing, křivky, poptávky a to, jestli máš platform power nebo jestli tenhle model je lepší prostě tenhle kvartál. Takže co z toho plyne a proč se o tom bude mluvit víc a víc. Ta Evansova otázka how will AI compete je vlastně špatně pochopená. Pokud ji čteš jako jak porazí Google, správná otázka je, jak se z firmy, co má nejlepší model, stane firma, co má návyk na platformu, dřív než jí dojdou peníze na compute. Protože když máš mělký engagement, obří compute účet, investice, které prostě jsou z velké části jenom musíš utratit u toho partnera a konkurenční trh, kde existuje levný nebo freeish alternativy, tak se z toho stává závod o to, kdo vyhraje distribuci, vynalezne workflow lock-in, anebo udělá z AI něco, co lidi prostě používají automaticky každý den bez přemýšlení. A jestli se tohle OpenAI povede nebo ne, to už neurčí úplně benchmarky. Určí to jedna věc a to je, jestli se z ChatGPT stane zubní kartáček nebo zůstane prostě občasná aplikace. Protože v té AI éře není nejvzácnější inteligence, je to pozornost. A bez pozornosti není platforma a bez platformy je compute hrozně drahý hobby.